Dobré ráno, všem. Ahoj. Ahoj. Dneska jsem vám přivedla hosta. Máme ještě kluky. Pojďte. Pojďte rychle. Pojďte. A představím vám Kryštofa jenom velice krátce, on se potom představí sám a já vám řeknu, kde jsem ho potkala. Vy všichni víte, že pracuji v bance a pracuji v bankovnictví už skoro 24 let a jsem tím korporátním světem už taková jako prolezlá a načichlá. A byla jsem na konferenci pro Business Service Centers tady v Praze dvoudenní a bylo to celé takové korporátní, inovace, technologie, digitalizace, automatizace. A teď tam běžela ta jedna prezentace za druhou a ty slogany, které všichni známe. Bylo to jako hodně korporátní, bylo to zajímavé, ale takové, jak to mám říct, neinspirující. A najednou se objevil na obrazovce Kryštof, měl tam jenom videovstup, protože byl na summitu v Egyptě, ESG, a byl úplně jiný. Byl úplně jiný, mluvil úplně o jiných tématech a byl strašně inspirující. Já jsem si uvědomila, jak ten korporátní svět potřebuje tu inspiraci a jak vlastně možná moje věková kategorie z toho korporátního světa už pro vás není až tak atraktivní, není to, co byste třeba vy v životě chtěli dělat, nebo ten způsob práce, jaký byste v životě chtěli dělat. A že je důležité, abyste měli možnost potkat se i s někým, kdo je o generaci mladší a přesto už toho hodně dokázal a dokáže mluvit jako člověk, který má dlouhé zkušenosti, přestože zase tolik let to nemůže být. Takže proto je tady Kryštof dneska s náma a řekne něco o sobě a začne. Jo, děkuji moc a děkuji všem, že jste přišli takhle brzo ráno a udělali si čas. To je pro mě furt taková jako novinka mluvit takhle v 8:30. Ale já vás možná nejdřív poprosím, ať se posunete takhle jako, ať na mě všichni vidíte bez toho, ani by se museli naklánět. Jo, takže takhle holky, kdybyste mohli, nebo jo, takhle můžete udělat trošku jako víc spolukruh, máte tady všichni iPhone? Ne. A ty škola, tak jo, takže, ale máte všichni mobil u sebe? Super. Takže pak se uděláme takový, jako přesně říkal, že už jako vlastně lidi nejsou zvyklí tolik psát, tak se budete zapisovat věci na mobil. Každopádně něco o mně. Já jsem Kryštof, vystudoval jsem práva v Paříži na Sciences Po. A jako takový můj jako claim je, že jsem LGBTQ+ aktivist a vlastně si trošku řekneme i něco o tom, jak jsem se tam dostal. Zároveň jsem český delegát OSN, respektive mladý delegát OSN za Českou republiku a nově jsem i členem vládní komise pro LGBTQ+ práva. Já budu trošku switchovat jako z angličtiny do češtiny, jestli to nevadí, protože vlastně hodně z toho, co tady chci dneska říct, jako o mých studiích a o tom, jak jsem vlastně vyrůstal a o tom, proč jsem se začal věnovat tomu, čemu se věnuju teď. A vzhledem k tomu, že to všechno bylo anglicky, tak jsem si řekl, že to bude pro všechny nás nesitelnější a jednodušší. Každopádně témata, kterým se věnuju, jsou témata, kterým se věnuje dneska spousta mladých lidí. A často vlastně jsou to i témata, jako kvůli kterým se mladí lidi a lidi kolem mě a i já jako nechtějí věnovat politice, protože prostě žijeme ve světě, ve kterém je klimatická krize, nemáme dostatečné lidské práva, nedosáhli jsme nějaké rovnosti a zároveň prostě jako je jednoduchý mít pocit, že tenhle svět na mladý lidi kašle a to myslím ten politický sled, vzhledem k tomu, že dneska v parlamentu máme snad 2 poslance pod 30, jeden za Stupku a druhý za ANO. A když vlastně poslanecká sněmovna byla zvolena, tak tam byly 3, že tam byla Klára z Pirátů a to je všechno. Jo, a to je vlastně, a to už ani není Gen Z. Gen Z prostě není vůbec nikde, ever. A ani millennials tam moc nejsou. My jsme se nedávno s Česmírem Strakatým, jestli ho znáte neznáte. Tak to je taková ten influencer ty millennialové generace. A my jsme se s ním nedávno bavili o tom, že jsem se stěžoval na to, že Gen Z nejsou v politice. On říkal, oni nejsou ani ty millennialové. Protože jako v České republice opravdu jako žijeme ve světě, který
je rozhodovaný staršíma, nebo ne staršíma, ale rozhodovaný tou jako vlastně boomerskou gardou, která tady je už od revoluce a drží se u moci. No a z toho důvodu, já jsem se chtěl zeptat, kde se vidíte? Where do you see yourself in 10 years? Za 10 let. A vezmu si nějaký čas na to. A kdybyste to napsali do mobilu? Mají většinou notebooky, jako takže můžu, my je tady používáme, takže bylo vemte fajn, si, ne, ale to bylo fajn, jakože nepište nic, nebo můžete napsat něco dlouhého, ale spíš se zkuste zamyslet, jako klidně si z toho můžete udělat srandu a napsat jako na pláži, jo. Ale klidně to může být jako v nějakém baru, klidně to může být, že se vidíte jako poslanec, může to být, že se vidíte jako že jste bohatý, jo? Můžete si opravdu napsat, co chcete, ať to myslíte vážně, nebo si z toho uděláte srandu, je to na vás. Ale i kdybyste napsali, že jste třeba na pláži, tak si zkuste zamyslet, jak jste tam dostali. A jestli jste šťastný, co máte za pocity, klidně si trošku rozepište. A jestli už to máte napsaný, tak a klidně, hele, a ještě za 10 let vlastně, máme teď 16, jo? 15, 16, takže za 10 let budete jako venku z vysoké školy. Takže, magistra. Takže zkuste tady na tom, jako, nebo jestli nepůjdete na vysokou školu, tak už budete 5 let úspěšný IT. ale doporučuji vysokou školu. No a jestli máte hotový, tak si můžete stoupnout. Jo, tak ještě ne, tak ještě budeme chvilku psát. Tak se zase sedněte a ještě necháme chvilku ostatní, že nejsou ve stresu, že se musí stoupnout. No a je tady někdo, kdo by to chtěl sdílet? Jsi na co? Asi jo. Jo? Tak řekneš, jak se jmenuješ a co jsi napsal? Mám si to. Ne. Jsem Robert Knobloch a vidím se asi v nějaký firmě, kde budu pracovat, nebo třeba v nějakém startupu, kde bych třeba něco vyvíjel nebo tak. A asi v České republice, protože neplánuji mít asi nikdo víc. Ty už nechci být hezký číšník. A možná hezký číšník, jak tady říká Artur. To je vše. Jestli to jakoby se stydíte vlastně jako říct před ostatními, tak na to tak můžete poslat. Buď to můžete airdropnout, nebo jako na Instagram, nebo kdekoliv. Ale budu rád, když to budete ještě někdo sdílet. Máme nějaký jako... Tak já jsem Lukáš, viděl bych se za 10 let asi už pracující v IT průmyslu, minimálně doufám, hodně bere zabezpečení a game dev obecně. Dlouhodobým cílem v rámci mých 20 až 30 by bylo třeba koupit si obytňák nebo karavan a pojezdit s tím, prostě pracovat třeba pro velký korporát, který umožňuje pracování z domovu a mít to prostě se satelitní anténkou na karavanu a protestovat Evropu. To je super. Můžu já sdílet? No. Já jsem generace za. A já se za 10 let vidím už mimo korporát každopádně. Takže vy tam teprve budete, já už tam nebudu. A vidím se možná na té pláži, nebo možná spíš na chatě u lesa. A určitě něco dělat budu, ale už ne v těch pravidlech, ve kterých jsem. To je exciting.
No. Já bych chtěl asi někam odcestovat na nějakou delší dobu. A jak se jmenuješ? Šimon. Šimon, ahoj Šimon. Tak já bych chtěl asi odcestovat na nějakou delší dobu, třeba já nevím, rok, 2, a tam si vydělávat, tam nějaký život a uvidím, jestli tam třeba budu chtít zůstat nebo se vrátit zpátky a tam. A víš kam? Tyjo, třeba Austrálie měla kávat. Tak já jsem Martin a já se vidím jako člověk, hlavně nevím celkově jako, co budu pracovat a tak, to bych nechám tak náhodě, ale vidím se jako člověk, který se bude snažit pořád sám sebe zlepšovat a tak dál. A chtěl bych mít nějaký třeba svůj vlastní biznes, prostě mít auto svoje. To je auto, Já tak, ano. Tak si jsi ze školu. Já to nejlepší. Tak jo. Tak já teďka na chvilku přesnu do angličtiny. A pak zase na tu debatu, co budeme mluvit česky. A vadí, je to v pohodě si všechno? Yeah. So basically, when I was writing this presentation, I actually was thinking like, what was I doing 10 years ago? And to be fair, 10 years ago I was a massive mess. In like the ugly type of a mess. In the sense that I really wasn't at my best with my family, with school. I wasn't getting good grades. I was just sort of lost, but at the same time I was not in a good place physically. You know, I was bullied at school, and it was just sort of this like really terrible period of my life, and I needed to get out. So 10 years ago, I was 14, and I made a get out plan. I made a plan to leave the country. And this might sound crazy, but I'm a Libra, so I like to plan things out, and I like to know my next steps. I like to have a plan B. And so my plan was to build my CV at ASAP, and I already was volunteering for 1 year with an NGO that focused on people with disabilities. And then I started so basically I started this approach of just saying yes to everything that sort of went around me. And not saying yes in like the nice way of like, okay, I can do that, but saying yes as in I have to do this. And so the first trip the first thing that I did was in Slovenia in November 2013. It was with my school actually, but it was a sort of a planning trip for a 2-year-long international project, which 2-year-long international project which my school organized with 8 other schools from Central and Eastern Europe and as well from Italy. And the project was called Literature Live, and the idea was that we traveled around Europe and we discovered each other's new trends in literature. I was not very interested in literature, but I chose this project because it was a way to meet new people and also sort of get out of my own bubble. And at the same time, in November 2013, I started my European Youth Parliament journey. So this is actually me, and I took these photos from Facebook, so they're terrible quality, but this was me at my very first UIP conference in Znojmo. And then just a couple months later in January 2014, I went to the selection rounds, and then I went to national conference, and then my first conference abroad. And then just a year later, from 2014 to 2015, I was actually chairing the selection rounds the year after in January, and then I was chairing my first committee in 2015 in Kiev. And this was a couple sessions after, again in Ukraine, and I was the youngest person to chair an international forum ever. I think it was
It's my very, like, I love this little youngest thing. I think someone stole it from me later, but back in 2015, I was the youngest. And yeah, and so these 3 years had really sort of been crazy. I was more away from school than I was at school, which meant that whenever I was at school, I was too busy just studying, and I didn't really have friends at home, but I had lots of friends abroad and in all of these sort of like conference settings. And what I realized is that the reason I like these conferences is for 2 reasons. A, because there were people that were open-minded, and B, because I could focus on what I liked. And I could sort of understand that what I do not only helps to improve me, but also helps to improve others in a way that is sort of like beneficial to the society. This is gonna be a very cheesy thing. So yeah, and then so basically from 2013 until later in 2017, I went to around 40 European Youth Parliament conferences, and the last one that I went to, or the last one that I went to, I was head of jury, and the one before I was the conference president. So I really sort of did this like quick climb up in the UIP bubble, and this is a part of what shaped me to become who I am today. But there are more things, and these are sort of like the life-changing moments in my short life. So thanks to the UIP and thanks to the projects that I was involved in, I was selected on a scholarship within Global School, which is a kind of a crazy high school which does the IB system, and is based like in the thing Global School doesn't actually have a building. Its offices are in New York City, but it travels around. So every 3 months we spent in a different country. So I used to live, I always say I used to live because we were in Sweden, Bosnia, Italy, and then the second year and then for a little bit in London, and then the second year in Peru, San Francisco, Morocco, and Vancouver, where I graduated. And the best thing for me about Global School was not the traveling, but it was the fact that I had really this incredibly liberal American upbringing that like came from very Czech, conservative, traditional Catholic, to just be yourself, do whatever you want, focus on your dreams. And this sort of quick transition was a bit of a shock at the beginning. I remember the first term I was just not saying much. I came from like being quite extroverted kid into just being quite observant about what's going on around me. And yeah, it wasn't until later that I really sort of flourished, but still I was one of the, I always felt like at Global School, even though I was really sort of taught to be my authentic self, because I had to learn it there, I wasn't yet able to like flourish. And so at Global School, I focused on learning, and I focused on sort of always taking the next steps in understanding the lessons, and I did a lot of mistakes as well. But at the same time, I always had like a safe space there. And so then I went to uni. And I came to uni in my first week, and I really felt like, okay, this is where I'm going to be the popular kid. Because until now, like until 2017, I was the opposite of the popular kid. Because before 2015 in Czech schools, I was usually the outsider, the one that was bullied. Then at TGS, everyone liked me, but no one really, everyone liked me, but more like a sort of, you know, a Czech kid that came to an American school. I didn't really speak English that well at the beginning, so it was kind of like difficult for me to communicate. And it wasn't until Sciences Po that I got into a new environment and I was able to create a popular kid identity that I could actually do well. And
Also, Sciences is a very elitist politics school. So everybody that is there, we always say that like half of the kids, they want to be the president. And it's true because all French presidents actually went to Sciences Po. So it is really one of those schools where you have the political talents from France and all over the world in one little spot and one little melting pot. And I came there and I was like, I don't give a fuck, I want to be the queen bee. And so I was testing my limits and learning from failures. Yeah. I first became really popular and then I realized that you can't be popular and also be the queen bee. And so there was a lot of fun around it, which we're gonna go back to. But so then I graduated with bachelor's in politics and governance in 2020. And I did a year abroad at Edinburgh University, and then COVID happened, so I was in Prague. And I was starting my master's online. And I was like, okay, I was really used to, because all this time I was also doing EYP. I was the European Youth Ambassador for EEAS. I was just doing a bunch of other things, volunteering on the side. And I always was like, okay, what's the next big thing? And so when I learned that my master's is actually going to be online and that I could potentially just like do that thing on the side. And don't get me wrong, Sciences Master is not fun. It's like you have to study and I wake up in the morning and then I would study the whole day and then I would go to sleep and do the same thing again. But I was like, if it's online, maybe it's not this bad. And so I was wrong. And so I started working at the European Parliament as a trainee to Ms. Maxova, who is like a very big ally of LGBTQ+ ally. She was the one who actually, when she was a Czech member of the parliament, she was the one who actually introduced the equal marriage bill for the very first time in 2017. And in the European Parliament, a lot of things changed because suddenly I came from this kid that is just learning to someone that actually is in a position where other people think they can influence things, or he can influence things. And so even though the influence that you have is very little, people sort of look up to you as someone that could potentially change something. And this is where I started to understand that what I read on Twitter and what I do online and what I just sort of do in my life, etc., actually has consequences. And yeah, and so then I stopped at the European Parliament. I went to Paris for a year. During the summer, I became known as like this crazy activist because I was born in Prague. I had a boring corporate job. that was last summer. I was in Prague. I had a boring corporate job. I was sort of like living my life with my best friends. This was the post-COVID summer, so everything was really fun and exciting, and everybody was sort of like connecting. And I already had like an online personality of like somebody that does things. But then this was the summer when I really started to like be provocative in order to be seen and visible. And it worked, but at the same time, there were consequences in the way that sort of like people started to just see me as that. And I needed to change. I didn't need to, but I wanted to change the perception that I give. And so I just turned off social media for like 2 months, focused on writing my thesis, focused on just some personal growth. It was last winter. And then I went back on social media and I started recreating my public image. And I went from a random activist to a known human rights advocate in the Czech Republic. A big thanks also go to the UNYD, the UN Youth Delegate Program. But I always stay authentic to the values that I actually found back here at TGO. Yeah, so actually I wanted to play a little video. So let me check if I have it.
by the way, if you have any questions whatsoever during the presentation, you can just shoot, or if you find it boring, you can also tell me so we can move to. There's always a next part in my presentation, so I always want to see if people are on their phones, so I have to speed up or slow down. So you don't even have to tell me, you can just be on your phone. Okay, let me play this. Okay, so I look really ugly in this video, but we're not doing it for the looks, right? Congrats, what's it? So basically, at TGS, we at the end of TGS, there's like a graduation, and it's like this fancy ceremony where all of the sponsors of the school come and all of the rich parents. And because I was a scholarship kid, my parents didn't come. But the idea is that because there's like the daughters, so in my class we had a daughter of the prime minister, we had a princess, we had all these, we had UN, diplomat kids. It was like a really bad, we also had other people on scholarship. So the idea of the ceremony is that you have to bring together a lot of fancy people, and it's this, and at the same time you want to show off the school in a really good way. And so we did these like testimonials, which is a video about the school, and I always like to look back at it because it's also a good reflection. Because what I said in that video in Vancouver in 2017, I still said it because I wanted to say it. It wasn't because somebody was like, read this about the school. And what I like is that in this video, I actually talk about the values. I talk about the values that I got from TGS, and coincidentally, I still hope that these values define what I do today, or like, yeah, it's still the values that I sort of want to be defined with. Nefunguje nám zvuk? Nefunguje nám zvuk. Víte někdo, kdo to může být vypnuté? A na televize? Na tom to není vypnuté. A přepnout výstup k počítači? Jestli na ty televize? Na počítači, jo? Ale to by hrálo tady. No a nehraje to tady, Jo, aha. Yes, I hate this. Like, I think like there was a big transition in the first sort of semester when I came, because when I first came, I couldn't believe that it actually exists, and I couldn't believe that there are actually people who travel around and who are educating themselves through meeting new cultures and through traveling around and through having the possibility to be world citizens. I started really kind of trying to make my TGS experience really enriching, not just IB-wise, but also people-wise. It means connecting with the greater whole and connecting with the people that are out there. I really developed some friendships that are going to last after TGS, and I really sort of grasped that all the teachers there are also your friends. So right now we're at this first place. I realized that that's something I love about TGS, just being there to always push you to do better and making you more self-aware, making you more active. Feels sentimental. But I'm also really ready to graduate. I was always like the bird that stays in one spot for a small amount of time. But it definitely changed me for better in every way. Yeah.
So this is my high school, and for me, I always understood that as a massive, as a big privilege, because not only we got to travel, but it was also like a very one-to-one education. You know, there were 17 of us in one class. Some of us had just some classes we just had like five students and then a teacher just for us for maybe 2 hours. So and I always understood it as a privilege because I wanted to because what this school taught us is that we shouldn't just like go out and work in a corporate job. Or rather, they didn't say it like this, but they always said that like once we graduate, we shouldn't just think about what is given to us, what is offered to us, but we should make our own conditions for what we want to do and what we want to achieve and how we want to achieve it. And there's several things that I actually learned in trying that, because when you say you have to make your own, you have to create your own world, you're obviously going to make a lot of mistakes and you're going to make a lot of people very angry. And I was thinking yesterday, like, what are the key takeaways? And for me, that's actually that luck is just paying attention. And I mean, I didn't, of course, these are very cheesy, and I didn't actually think of these myself. So if you Google it, I think there's going to be like 10 TED Talks about each of these individually. But luck for me is a very specific thing, because people always say you're lucky. But no, lucky people, they just pay attention. So for me, I wasn't lucky that I got into TGS. I got into TGS because I applied to 55 schools before I was accepted to one. And this is something that I always like to stress, like behind every everything that I did was 100 other things that I failed at. Or maybe not 100, but 10 or 51, like it was with the high school. But it's always been like, whenever I applied for something, so many times I don't get in. Even today, like, for example, this is something that I'm actually quite angry about. but there was this, so there was World Pride in happening every year or two, and last year it was in Copenhagen, and in Copenhagen I had a speech. I was invited there, and I was there for the whole week as like one of the young people, and on a scholarship. And then I made friends with the people that are doing the next World Pride, which is in Australia, Sydney. And I really wanted to go to Sydney because I've never been to Australia, and also because it's a great opportunity to meet everyone from the LGBTQ+ world. And I applied there, and I know the director, I know the CEO of the Pride, we're friends. I knew people from the board of the Pride, and they still didn't select me because it was like an impartial committee made up of people I didn't know. But so this happens all the time, and what I always say that every time there's a thing like this, a failure, or what I call a failure, there are new possibilities and new opportunities. And so because I'm not gonna go to Sydney in next year, I think it was February, I was able to schedule a different trip to New York. So it's like a quid pro quo. I'd rather go to Sydney, but New York is also nice. And in New York, I'm not just gonna like sit there and have holidays. I'm going to go there because there's the Committee on the Violence Against Women, and I sort of found a way to join the Czech delegation and come for one of my probably last trips as the Czech UNIS delegate. And the middle thing is mistakes is learning opportunities. Don't ever make your mistakes take you down. So even if you like fuck up really, really bad, and you think like, oh my god, I can never, turn around from this, I can never go back, I can never sort of grow from this. You can always
as long as you're not in prison, you can always, you know, get back on your feet and take the mistake as a learning opportunity. And sometimes you will see that you make mistakes 5 times or 10 times before you know that this is actually something that maybe you shouldn't do. But that's la vie, that's life. And so, as I told you the story of me going to Sciences Po, I told you that I wanted to be the popular kid. And I remember I was really successful at being the popular kid. I was, you know, going to all of the parties, but also just like being everybody's friends. I was in the big friends group, but I was also friends with the popular people from each of the other friends group. And I was great at this like elitist cool politics. And then I wanted to, and then there was the possibility to be elected into the student government. And I was like, this is perfect. Like this is what I want to do. It's gonna look great on my CV. It's a possibility to help the students, but also, you know, sort of like understand how this school works, how the politics of this university work. And in France, this is a very sort of big thing to do, because in a way you are not only representing the student body, but you also have a big say in what the school does internally and externally. And so I wanted to be elected as a student representative, and I told all of my friends, and they all said that I go crazy. And every single person I asked about it said no. And the reason for that was because when I came to Sciences Po 2 weeks before that, I created an image of a popular party kid, of like a person that everybody wanted to be friends with, but nobody would really trust them being the student representative. And so I was a little sad for a day, and then I was like, wait a minute, this is not anything that you can't turn around. So I'm gonna play one more video. This is at the time of the presentation where I get tired talking. And so, yeah, and so basically nobody thought I was gonna get elected. This position was often reserved for like really, you know, the nerds. Like the sort of like people that everybody respects. They're like sort of doing the job really quietly. And I was just this like popular gay kid. And this works. And so what I did was actually doing a map of all of the students. So this is a direct election. I did a map of all of the students at the campus that could vote for me, so like from my year. And I divided them by friends group. And so because I was friends with most of the popular kids as well, I was just sort of like, I knew this one is like this group of people, I know this is the Canadians, I know this is the nerds, I know this is the party people, I know this is the French people, I know this is the LGBT+, I know this is the feminists. And I did a little map like this of the entire campus. And in each of these groups, I knew somebody. And so I actually asked them to create this campaign video for me where they supported me. Right. I'm voting for Kryštof for a student representative. I'm gonna vote for Kryštof! Considering I'm doing this propaganda video, I don't know, Kryštof, who am I voting for? For the screwdriver guy from Stupka's trade. I'm voting for Kryštof, whose real historical role model is Hardy Milk. Kryštof, the cool guy. I'm voting for Kryštof. I think that he will fight for us, tooth and nail, for the entire 2 years that he's going to be doing this role. I think voting for Kryštof will mean that I'm voting for somebody to represent like me and what I have to say. I read through his letter and I'm really interested about the fact that he started
starting about really simple facts. His ideas are the most down-to-earth ideas, and his program is the most reachable on the short and long term. He's always willing to hear your voice, and he's always willing to hear your ideas, and he is Student representative that connects with all parts of the student body. Because he's a cutie. No, I'm voting for Kryštof. I think he has the best program. And I know that he can represent me as well as I want to be represented by my student representatives. He has the conviction to do it, he has the passion to do this, so I think he truly is the best choice. Vote for Kryštof. Yeah, so then I won. I was the first person to actually win with over 50% majority. And there was 16 people running. So I was very happy. And then I was rolling to school for the next 2 years with the, not for the next years. The first year there's the senior student representatives, but the second year I was sort of the senior student representative, and I was able to actually achieve some fun things, not necessarily things that I was running with, but we made all of the bathrooms gender neutral. So we were the first university in France, campus in France to do this. Then we created a mental health center with the university on campus, so that students that were burning out or had issues wouldn't have to go outside and get therapy or psychiatry and outside of the uni, and could just do this within the uni without having the struggle of like doing this in a foreign country or not being able to afford it because it was for free. And we also did a bunch of other things, and main thing that I think that comes from my success is that we sort of strengthened the role of the student reps vis-a-vis the administration. It's because before we came, the role was really political and strong, but it was also very dependent on the will of the directors or of the dean. And we sort of created a charter, and we made the university sign it because there were protests at the uni that we didn't initiate as the student reps. We didn't initiate them, but the administration, the dean and the director, they wanted to stop these protests. And they were like, Kryštof, what can we do what can we do so you can help us stop these protests? And I was like, I want this charter. And so we did a little quid pro quo, and I helped them stop the protests and ensure that every student can actually graduate on time. And at the same time, they helped me to do the charter and a couple other changes that I wanted, or that we wanted. And so, well, sometimes it was quid pro quo. Sometimes I looked to my values, and besides sort of wanting to be the popular guy, I also always wanted to ensure that what I do has an added value, and that I do things with purpose. And this is the one thing that, out of all of these, this is the one thing that is the most important thing for me. Like for me, waking up at 6 a.m. is not a problem if I actually have a purpose and I believe that what I'm going to do at 8 is relevant for the society, for me, for whatever it is. But is someone falling asleep? Jo, promiň. Pohodě, já jsem na to nebyl jistý. So these are my core values. Ubuntu is actually something that I've learned at TGS, at the traveling school. And it's about being able to understand people around you, but also the community and the needs and things of the community. And then so by Ubuntu you don't mean the Linux platform? No. Okay. It's like Ubuntu. Yeah. First. And then the second thing that I learned is honesty and integrity. But I realized that just being honest, you often hurt people around you.
and that's not good for nobody. It's not good for you, and it's not good for them. And so I realized that with honesty, it always has to come with kindness, and that whatever you do, you are the one in charge. And this is something I really want to stress to you, like you're now getting into the age, like 15, 16, 17, that you are taking over your life. You might think that you have fully taken over, that will take a few years, but in those 2 years, you need to start understanding what do you want to do with your life, and where do you want to go with it, and understanding that you are going to be the one in charge, and that if there's anyone to blame, it's you. It's not the people around you, it's not the society, it's you, and it's the way that you decided to pursue things, and that the only thing that can actually help you succeed is changing your approach. Reminded me of the Kardashians. People don't want to work these days. And yeah, and so because I realized this quite early, or because I was put in charge quite early, I was sort of dependent on, because I moved out when I was 16, I was dependent on what I do and how I improve. And I sort of gotten a little obsessed with always improving, and I also had to learn how to reflect. So to improve, and you need to reflect, and you need to be able to go back and see what happened. Now there's a wonderful quote from Michelle Obama, and yeah. So at the time when I went to my American school, the Obamas were in administration at the first year, and the second year Trump was elected. And this was obviously like a terrible thing for everyone that Trump was elected, and so we all sort of made Obamas our idols, and we started following him on Instagram, and we were just sort of like, you know, watching every video with Michelle Obama or Barack Obama. We actually invited the Obamas to our graduation ceremony in Vancouver. They didn't accept, but they did send us an email back that that's very nice from us. But yeah, so I was obsessed, I wasn't obsessed, but I was really always looking up to the Obamas. And I remember from Michelle, one quote that she said is that success isn't about how much money you make, it's about the difference you make in people's lives. And so that's when I started to think, when I was graduating, I started to think about my purpose. And what do I actually want to do with the education that I have? And yeah, I wanted to make the world a better place. And I sort of focused on two different things. One is human rights, and the other one, climate crisis. And the first one was human rights, actually, just human rights and equality. And climate crisis just sort of came in later because, well, A, I was being educated in that a lot, and B, it was because it was more relevant. And now this is me, just like doing things. This is me at Budapest Pride. This photo was actually super viral. It was like in all of the media, including it was like, and even sometimes now, like when newspapers in the US talk about LGBTQ plus rights, they use this. It was in Bloomberg recently. It was like, and Matvix, actually, do you know Matvix? Matvix on Twitter? No. So this is me in Nairobi. Last year I was speaking at United Nations Environmental Assembly. This was before I was the Czech UN youth delegate. It was actually just a super random thing. I was in Paris in the winter, and I was like, I hate winter. And I promise you, I went online and I Googled student opportunities. There's like, or youth opportunities, it's like a website. And I saw there's a possibility to apply to a summit in Nairobi. And without thinking, I just submitted the application. And then 2 months later, there I was in Nairobi, or 1 month later, there I was in Nairobi. And this is with one of my favorite interviews with Chestmate, who I mentioned in the beginning. And these are my 5 rules.
that I sort of, so similar as I had these, I also have these 5 rules that I always tell myself when I need to like cheer myself up, right? Like when something doesn't work out, I always tell myself that if I fail, I have to try again. And this is best seen when it comes to the UN Youth Delegate Program. I applied 2 before I got in. So the first time I applied was actually my first year at uni. And the time I got in was in my 5th year at uni, 5 years later. And so that's something like if you fail, but you really want to do it and you know that it's good for you, then try again. And if you want something, ask for it. This is also really important. People often talk to me and they're like, how come you're on the media all the time? And I'm like, well, because I want to, right? How come, you know, you go to all of these conferences? How come you went to Egypt? How come you're gonna go to New York? It's like, because I did the next step and I asked for it. And in most of the cases, people are gonna tell you no, right? Sometimes they're gonna laugh at you, sometimes they're gonna ridicule you. But in very few of those times when you ask for it, you're actually gonna get it. And the more times you try, the more times you will succeed. And eventually you will, eventually people will just say yes more than they say no. If you disagree, voice your concerns. So did he point? To není ukázala, jakože... Well. So if you disagree, voice your concerns. Don't complain, create better conditions. And always question yourself and those in charge. Okay, so this is really important. I always question those in charge, or like to, but then I have to always also question myself and be like, Kryštof, okay, but is this really their fault or is it actually your fault? So, yeah, so I like to think about this as like in a balance, right? Like, you can be angry at people that are above you, but you also have to make sure that you're doing the best before you can actually question them. And so this is me, hopefully with the future president. Hopefully. This is Danush Nareleva, this is me at the UN, and this is me in Egypt. Sorry. And in Egypt, it was like a great representation of all these 5 rules. We went there super last minute. Egypt on itself was a complete mess. There was almost no Wi-Fi, no food, no water, sometimes no electricity. Like, the conference there was really one of the worst conferences of my life. And, which, not worst conference, but just like the most disorganized. And we still went there, and we were like, so what is, you know, so we went to the head of the delegation and we were like, how can you include us? Because they didn't have time to communicate before and it was a mess. And so the head of the delegation actually said that he's not very keen on including young people. And so we went to the deputy minister and I was like, Mr. Deputy Minister. And then we were included, right? So this is also something like, if you question those in charge, if you can't question those in charge, go to the ones above them. People, and especially in corporate, people will always have, or everywhere, people will always have someone above them. And then we actually spent the week with almost every half an hour having a meeting or having something to do. I spoke with the UAE Minister for Climate about how to organize the next COP so it's more inclusive, and so more young people, but also a more diverse group of young people can go and join. And so now, I need to stop speaking for a little bit. So you're gonna take your phones again. And I want you to think about this question and try to write something down. And it can be, again, it can be anything. And you don't have to share it if you don't want to.
But do write something down for sure. Like, even if you're just pretending you're on your phone writing. And if you don't know, that's also fine, right? Like, but if you don't know what gives you purpose, that's totally fine. You're teenagers. You don't have to, right? But so, what I would do if you don't necessarily know what to say, be like, right, what did you do in the past that really made you feel like you belong? And that made you feel like you're enjoying it and like you want to do it again. Or if you turn it around and you don't have anything in the past that you sort of, you know, think about in a very positive way. Think about what you want to do in the future that will give you these feelings, that will make you feel belong, but will also make you feel like you're doing something good and like you want to do it again. So it can be totally abstract, it can be some values, it can be whatever. A můžeme zase česky. A můžu začít? Já nemám telefon, tak já to mám rychle. Tak pro mě je to určitě udržovat si vnitřní spokojenost a pracovat na ní tak, abych mohla potom s laskavostí rozdávat dál dalším. To je krásný. To je zvykem. Teď co nejde se někdo odvážný? Žádná odpověď není špatná a žádná není hloupá. No, to je hrozný, no. Tak já asi, že chci jakože ukázat lidem, že i gayové jako nejsou špatní, nebo prostě jako, že být gay, tak neznamená, že prostě jakoby jsem nějak špatný pro ty lidi nebo tak. Takže to. A nemusí to být, děkuji moc, Robert, ale nemusí to být taky tak hluboký, jo? Jakože necítíte se intimidated těma odpovědma. Může to vlastně purpose. Může být i jenom to, že prostě chcete vydělat hodně peněz. Jo, jako ono je hrozně důležitý tady v tom, jako purpose není nic, co by nikdo měl soudit, je to prostě úplně jako to, co vy chcete, jak vy vidíte ten svůj čas jako nejlíp strávený. A jestli prostě chcete být miliardáři, tak prostě budete muset hodně pracovat na vydělávání peněz. A to je to, co uvidíte jako ten svůj purpose, jako to, co vám vlastně ukazuje, jestli jste successful. No. Honza, a jako co mi dává purpose, tak v podstatě vždycky, když vidím nějaké výsledky nebo nějaké zlepšení, tak to mi dává hlavně ten purpose, ale nevím na tu druhou otázku, co bych odpověděl. Ale asi, kde se nejvíc, where do you see yourself being most purposeful? Asi v IT a technology.
Ty jsi říkal, že před 10 lety si rozhodně nebyl at your best. A pokud to není příliš intimní nebo něco, o čem třeba nechceš mluvit, a ty jsi říkal, že jsi z toho chtěl dostat, že jsi chtěl víceméně utéct, chtěl si pryč a dostal ses na nějaký ten international program. Jak jsi v sobě našel tu sílu? Z toho, že fakt to nebylo ono po žádné stránce a se z toho prostě vyhrabat. No, to je dobrá otázka. No já jsem jako hrozně jako... Já jako vlastně mám hrozný štěstí v tom, že nemám deprese, jo, jakože, že vlastně jsem docela vždycky byl takový jako šťastný splachovací dítě a teďkom sice mám jako nervy v čudu, ale furt jsem šťastný splachovací dítě, jo, jakože prostě nějak jako, jako my jsme vyrůstali na tom, že prostě jako you can do whatever you want, tak jsem prostě byl jako OK. Takže když tady to mi nevyhovuje, tak potřebuji najít něco, co mi bude vyhovovat víc a ono to vlastně nemusí být o tolik lepší. Takže jsem se prostě jako, no. A taky jsem byl vlastně v prostředí, který jako bylo vzdělaný. Takže jsem vlastně vždycky, takže jsem neměl takový, já jsem měl to bylo můj obrovský privilege v tom, že vlastně od malička jsem byl vychovávaný s tím, že mít jako vysokoškolský titul není něco, co můžu, ale je něco, co prostě udělám. No questions asked. A díky tomu vlastně jsem nějakým způsobem věděl, že do vzdělávání musím investovat, jestli chci nějakým způsobem splnit tady to úplně jako nejzákladnější krok k tomu úspěchu. Tam jsem byl vlastně naprogramovaný od malička. A takže jsem prostě se učil a no a pak jsem prostě si řekl takhle ne. A jako zkoušel jsem hrozně moc věcí, fakt, že vlastně jsem byl skoro v posledním kole na UWC, což je United World College. Což je mimochodem jako program, který určitě, jestli chcete odjet, ale jestli i vlastně chcete jenom prostě zkusit něco jiného, tak United World College je skvělá věc. My vlastně tady v Česku vybírají dva studenty každý rok. A já jsem byl v tom posledním kole. A pak mi řekli, že z těch 5, jako tam se přihlásilo třeba 100 lidí a pak vybrali 30 a pak vybrali 5 a já jsem byl v těch 5 posledních a pak jako řekli, že teda ne. A to jsem byl v tom momentě, kdy jsem si říkal, tak a já teď vlastně jako nevím, co dál. A tady v tom momentě jsem si říkal, že teda jako zkusím, i kdyby to bylo 1000 jiných věcí, ale vlastně už jsem byl trošku nějak nastavený na to, že jsem si myslel, že to je možný, že jako tady ten přihlašovací, tady ta přihláška na tu United World College mi ukázala, že to možný je. Tak jsem si řekl, že i kdyby jako nedělal nic jiného, než hlásil se na takovýhle úplně random programy, jo. Takže prostě jako, no. Takže tak. A můžu ještě jednu otázku, do jaké míry je pro tebe důležité ocenění a uznání tvých nejbližších? No, já jsem jako hodně, jako určitě je to pro mě hodně důležité, ale zároveň já jsem jako hodně nastavený na to, že si to sám nějakým způsobem hodnotím. Že jako samozřejmě pro mě důležitý slyšet takový to, jako já jsem jako na jedné straně jsem jako velmi jako verbální člověk, že vždycky jako mám rád přesně jako
dokud se něco neřekne, tak jako tak, jak to je, tak to potřebuji prostě věci pojmenovaný a slyšet. Tak to je jako moje silná personality trait. Ale na druhou stranu já prostě jako jako jsem se naučil tak nějak jako si prostě ty góly a věci stanovovat sám. Ale pak taky právě třeba jako v té škole, tak tam prostě najednou jsem šel jako z české školy, kde prostě jako učitelé se nestarají, nemají zájem, do školy, kde vlastně jsme měli jako americkou prostě takovou jako paní učitelku angličtiny, která prostě jako chtěla být naše nejlepší kamarádka. Jo, která prostě bylo jí třeba nevím, 35 a opravdu jako byla naše bestie, jakože prostě měli jsme ji na Instagramu, my jsme všichni schovali naše stories, ale jako furt jako prostě s náma trávila hrozně moc času a ona potom i byla moje mentorka v rámci té školy. A teď od ní vždycky jako jsem začal slyšet, že teda jako jde wow. No. Ale jo, a hodně jakoby otázky můžete i vy, já jsem to na začátku zapomněl říct. Jako určitě se ptejte, ale ještě tam bude přístup pro diskuze o něčem jiném. A co ještě někdo, no? Jenom tak Global School měla jako mezinárodní IB, říkal? My jsme dělali IB, no. Jo. Já se chci zeptat. No. Já se chci zeptat, proč máš teď nervy na dranc? Říkal jsem Miladě. Nervy na dranc? No, to mám, no, protože toho je jako hrozně moc vlastně. Takže kvůli práci? No, nejenom kvůli práci, ale taky jako na jednu stranu, jako mě se opravdu jako hodně zhoršilo s tou Bratislavou vlastně. Když tam byl ten teroristický útok. Jo. Že jako do té doby jsem byl víc takový v chillu a teď jsem víc takový jako opatrný. Děkuji. Ale i kvůli tomu, že prostě dělám zbytečně moc věcí najednou. Jo, tak možná půjde dál. Já jsem si k tomu jako vlastně připravil ještě takovou jako teoretickou část, ale nevím, jestli na to je úplně ten mood. Jako, co si myslíte? Chce se bavit o demokracii a lidských právech? Jo. Já tady vidím jako ty tři lidi, kteří poslouchají a nejsem si jistý, jestli posloucháte všichni. Tak... Jo? Jo? Tak jo. Takže... pro mě jako... Já když jsem studoval, tak jsem se jako hodně soustředil na lidský práva. Ale je hodně z toho jako kritického hlediska. Jo, jako jestli opravdu jsou lidský práva univerzální. A spousta lidí vám řekne, že ne. A jako spoustu hodně jako vzdělaných lidí vám řekne, že ne. A je to vlastně součást nějaký akademické debaty, který já jsem se chvilku zúčastnil. A zároveň jsem se přemýšlel i hodně nad tím, jako proč vlastně lidský práva máme. A proč byste řekli, že máme lidský práva? A znamená, nejsou žádné špatné otázky. A proč to trošku rozproudit? Proč máme lidský práva? Aby jsme mohli mít jakoby všichni stejnou možnost, nebo jakože aby jsme mohli všichni dělat to stejný nebo podobný. Nebo... Co to je? No, já rovnost. Rovnost? Tak to vysvětluji. Zajištění toho, že každý bude mít stejné možnosti se stát někým jiným nebo si jakkoliv dostat z něčeho špatného. Ať už se třeba potom bavíme o společnosti jako o hierarchii nějaký, anebo jako obecně, že někdo se na někoho nemůže dovolovat. No, to je dobrý. To je dobrý starting point. Takže rovnost je tady o tom, že máš možnosti, to se řekl krásně. A před čím jsi rovný? Tak z tohohle hlediska asi před tím zákonem, který tě svým způsobem chrání? Jasně, před tím zákonem. Takže, a jaký mají, když se kouknete jako na fungování společnosti, což je ta demokracie,
tak jaký mají lidský práva hlavní roli v demokratickém státu? Hodnotovou. Co? Hodnotovou. No ještě trošku jinou. Hodnotová je dobrá, ale pojďte ještě... Svoboda? Svoboda ano, svoboda je jako základní kámen, že jo, demokracie, ale... Spravedlnost. Co spravedlnost, jako... No tady to jsou všechno jako ty hodnoty té demokracie, jo, svoboda, spravedlnost, ale co vlastně je ta spojitost mezi těma právama, jako je třeba politické svobody a demokratickým fungováním země, které jsme tady. Tak jako funkci hraje to lidské právo, řekněme, demokratických svobod, což je politické rozhodování a názory, že to je jedno, nebo freedom of speech, to je takový to osazuje. Tak, když máte jako právo na vyjadřování se, tak co to je ta funkce toho freedom of speech v té demokracii? Vyjádření nějakého názoru, nebo? No to je... To je to právo. Udržení diskuze, bych řekl. Jasně, ale když máte to, já to budem takhle. Jste politik. Můžete si dělat, co chcete. Je to nějaká definice. Je to nějaká definice, ano. Která má nějaký limit, nějakou ochranu. Limity, přesně tak, jo. Jako, lidský práva v mnohém jako limitují to demokratické fungování. A jako právě proto, já jsem nedávno dělal tady tu přesně přednášku pro GoMUN, to je jako GoMUN, to je takový ten velká MUN konference v Praze. A tam jsem právě nejdřív se zeptal lidí, co vlastně pro ně znamená demokracie. A co chce ta první věc, kterou si představí pod demokracií. A my jsme tam tady to řešili, jako, a spousta lidí vlastně řeklo, že demokracie pro ně znamená nějaký jako reprezentativní zvolení. A že vlastně, když se zvolíte nějakou většinu, tak demokracie je, že ta většina pak vlastně může konat, může dělat, co chce. A lidský práva, tam se právě z toho důvodu, aby se vlastně ujistili, že ta většina, ta volená většina reprezentativní demokracie nebude zasahovat jako mimo ty mantinely, mimo ty limity, který má jako nějakým způsobem daný ústavou. No a teď ta rovnost je tak trošku jako mezi tím, jo. Protože rovnost Kryštofovou. Jakože, myslíš si, že lidský práva limitují demokracii? Máme nějaké, já jsem říkal, že je reprezentativní, jakože to vyjádření reprezentativní demokracie jsou jako ty politici, který jsou zvolení na základě reprezentativní demokracie. Mají na svý, jako jejich politická moc je limitovaná lidskými právama. Z toho důvodu, že politik, i kdyby měl jako plnou většinu v parlamentu, i kdyby měl stranu, která má 200 jako volebních míst, tak nemůžeš vlastně zasáhnout do práv nikoho jiného. A jako jasně můžeš změnit zákon, ale pak může přijít ústavní soud a říct, že ta změna zákona není s ústavou, může změnit ústavu a pak je problém. No. Jo, ale teoreticky, jako v té teorii, to chápání té reprezentativní demokracie je založený na tom, že ten vox populis má limity. A nemůžeš, protože ten důvod je samozřejmě takový, že vlastně demokracie je poměrně, tak jak ji známe dneska, vlastně vznikla před francouzské revoluce, teoreticky, kde mají ty egality, fraternity. Ale naše demokracie, ta česká, a česká ústava, je především založená tak trošku jako
trošku francouzský, trošku rakouský, ale hlavně německá ústava. Jo? V mnohem ty hodnoty kopírují tu německou ústavu. A ta německá ústava je založená na tom, že po druhé světové válce Němci si prostě řekli tak a dost. Vlastně my nikdy nemůžeme nechat tou formou té reprezentativní demokracie, která v Německu už byla před druhou světovou válkou, nikdy nemůžeme nechat zvolit nikoho, kdo udělá takovýhle zvěrstva. Takže my musíme udělat limity tomu demokratickému vyjádření toho lidu. A ty limity, mimo jiný, jsou lidský práva. Pak jsou tam samozřejmě jako i jiný limity, ale ústava jako taková. Že v podstatě taková pojistka by se dalo říct, jakože pojistka demokracie. Zajištění toho, že i přesto, když prostě se většina shodne na něčem, že jako chtějí provést nějakou změnu, takže ta změna nemůže přesáhnout prostě nějaký ultimátní právo. No, to je v Německu. A v Německu je to o dost líp zakotvený v té ústavě než v Česku. A v Německu mají totiž část ústavy, která se nedá měnit. No. Jo, která vlastně prostě vůbec nejde změnit a je to prostě, tomu se říká jako rigid. A rigid constitution, zatímco v Česku je víc jako je buď rigid constitution nebo unwritten, jako to řeknu v angličtině, jako prostě vlastně ta ústava, která se může měnit, a to je v Británii. A pak je ta německá, což je ten druhý extrém. Jo? Jako v Británii mají nepsanou ústavu, která sice, i když se nemění, tak je vlastně jako teoreticky a postupama je hodně jednoduchý změnit. Zatímco v Německu ta ústava je velmi rigidní a změnit tu ústavu vlastně ty kroky, které k tomu musíš naplnit, už jenom změnit něco malého je vlastně těžký, ale potom změnit jako ty základní věci, jako to, že Německo je demokratická země a takový ty jako volební prvky a i některé lidské práva, tak to vlastně nejde změnit. Myslím si, že časem nastala situace, kde by to nějak omezovalo ten jako vývoj, tu evoluci té demokracie, že se tam budou muset určitý faktory změnit, překopat a bude to nějak limitovat nebo zpomalovat ten německý systém, bude zpomalovat tu změnu. Takže která je vlastně výsledku lepší. Já to chápu, no. Nevím. To je dobrá otázka, nevím. Není odpověď, myslím si, že to teď nikoho netrápí. Ale myslím si, že ani myslím si, že jako ten německý model je dobrý v tom, že jako některé věci tam jsou poměrně flexibilní, ale ty základní prvky té demokracie jsou velmi stabilní a rigidní a nejdou změnit. A musel by tam vlastně být převrat, aby se tady ty prvky změnily. No každopádně, máme lidský demokracie a lidský práva. A teď rovnost je tak nějak mezi. A to je z toho důvodu, že vlastně jako ten nápad demokracie je založený na rovnosti. Jo, jako je založený na tom, že vlastně každý člověk má nějaký práva. A teď prosím vás, kdybyste se mnou nesouhlasili, tak mi to řekněte, jo, jako já právě jako velmi oceňuji, že se kroutil hlavou, ale snažte se to říkat nahlas, ať tady máme nějaký dialog. Ale teď ta rovnost jako sedí mezi tím a z toho důvodu, že vlastně demokracie vám sama o sobě dává rovnost. Protože vlastně každý člověk má možnost jít k těm volbám, vyjádřit svůj hlas, říct, koho teda chce aby v té reprezentativní demokracii zastupoval. A zároveň ale vlastně ta rovnost je bráněná těma lidskýma právama. Z toho důvodu, že aby se lidi byli rovní, tak musí vlastně mít jako access to justice, to je ta spravedlnost, který říkala mě. Ale nejen access to justice, ale taky prostě jako access to education. V České republice máme poměrně jako sociální chápání lidských práv nastavený od dětstva, to znamená, že tam je nějaká healthcare. Jo, a tady ty věci, to jsou jako něco, co v českém kontextu chápem jako lidský práva, ale na druhou stranu v českém kontextu zároveň ty kodifikované lidský práva, to znamená ty lidský práva, které jsou jako zapsané v ústavě, se velmi drží při zemi a jsou opravdu jako velmi jako zaměřený na ty polistopadový, politický a občanský práva. To znamená, že
celkově v Česku vlastně jako po revoluci, po sametové revoluci, tady byl obrovský push k tomu, aby jsme opravdu teda měli tu freedom of speech, jo? Aby jsme neměli žádný mantinely na freedom of speech, aby jsme prostě jako nějakým způsobem se ujistili, že prostě vždycky lidi budou moct volit a tak dále. A tady ty jako základní lidský práva, ty občanské kategorie, což je ta první generace lidských práv, tak ty jako všichni přijali za svý. A pak je ta druhá generace lidských práv, což jsou právě jako víc jako sociální věci a tak. A tak ty se do toho potom nějak jako přidali pomalu. Jako za A teda hodně z těch věcí vlastně jsme tady měli z toho komunistického systému a vlastně už to tak jako přišlo do toho nového systému. A nikdo se moc neptal, ale za B vlastně jako třeba právě healthcare a všechny tady a education, které byly už nějakým způsobem vybudované. Ale za B taky jako ty sociální a ekonomické práva se nám tady žilo docela dobře, jo? Byla prostě jako přidali jsme se k Evropské unii, Česká republika měla velký boom a nebyla tam nutnost jako kodifikovat žádný nový práva, protože tady v tom ta ústava byla docela fajn. No a teď, kde ta ústava jako má trošku problémy, je, co se týká rovnosti LGBT plus lidí. Tady na posledních 5 minut uděláme trošku lecture tady o tom. Z toho důvodu, že vlastně je to něco, co vlastně jako v tom českém zákoně víceméně prostě jako není. A z toho důvodu, že český zákonodárce tady o tom jako rozhodoval jednou v roce 2006, když tady bylo přijetý to registrované partnerství. A od roku 2006 se víceméně nic nezměnilo. Až na nějaký malinký věci. Ale na druhou stranu se jako mění ta společnost a zároveň se mění ty země kolem nás. Jo, třeba Slovinsko je první země post-východního bloku. Slovinsko, která bude mít manželství pro všechny. Zároveň, jako i když vlastně Polsko a Maďarsko jsou takový ty odstrašující příklady, tak i tak je Česká republika 5. nejhorší v Evropské unii. 5. nejhorší, co se týče LGBT+ práv. A vlastně tady nejde jenom o práva jako, jako to manželství pro všechny, ale i vlastně, což je něco, co ten stát jako tak nějak se jako rozhoduje, ten stát se totiž rozhoduje, jestli těm lidem dá to právo něco dělat. Jo? Jako teoreticky je to, že jsou diskriminovaní, že se nemůžou brát jako ostatní lidi, ale taky to je teoreticky, že ten stát se jim může rozhodnout něco dát. A tady je vlastně furt akademická debata, jestli je to povinné. A co myslíš tím, že by měl něco dát, jako chápu to manželství, a co myslíš dál? No, já to řeknu. Jo, okay. Jo, a manželství je dobrý příklad, protože jako na jedné straně se ten stát, jako sice je tam debata, jestli je to jako něco, co by ten stát měl dát, nebo jestli je to něco, kde ten stát diskriminuje. Ale každopádně je to debata nějakého pozitivního práva. Jo, něco, co prostě existuje pro ty lidi. Na druhou stranu je tu třeba sterilizace trans lidí, kde vlastně ten stát zasahuje do práv trans lidí. A už vlastně byly v roce 2017 u Evropského soudu pro lidský práva bylo rozhodnutí proti Francii, která to už nedělala, ale dělala to v roce 2006, že povinný sterilizace trans lidí jsou mučení a jsou jako nelegální zásah do práv toho člověka. A zároveň i proti České republice už byl případ u taky HCHR, ale u jiné instance. A i tam se vlastně na základě tady toho rozhodnutí v roce 2017, v roce 2018 rozhodlo, že Česká republika porušuje práva trans lidí. A negativně vlastně jakoby ten rozdíl z toho právního hlediska je, že ten stát vlastně jako, není to o tom, jaký stát jaký práva ten stát dává těm občanům, ale je to o tom, že ten občan má to základní lidské právo na nějakou jako osobní soukromí a osobní dignity
A ten stát to právo porušuje. A to je další věc, kde vlastně v Česku je velká mezera. No a další věc je třeba hate crime, hate speech. Jo, takže já jako žid mám mnohem větší ochranu před hate speech na internetu, než já jako gay. Což je další věc, která jako v jiných zemích už se změní. No, netež nějaký otázky. No, a vy si myslíte, že by se to nějak posune takhle ty práva u LGBT skupinu, nebo je asi jako problém těch, že jo, v tom zákoně, ale kdy si myslíš, že se to nějak posune, nebo jestli se to nějak posouvá, protože mně přijde, že to furt nějak stojí. Tak no. Jako, my se tady na to nedávno jako zeptali v jednom podcastu v létě, už nějak tak nedávno. V létě se mě na to ptala Tereza v podcastu, kdy budeme mít rovný manželství. Já jsem říkal Tereza jako do 9 let. A co se musí, Kryštofe, stát? Jsi říkal, že v politice není generace Z, nejsou tam skoro mileniálové. Musí se to posunout, že? Musí se to generačně asi v té politice taky posunout a musí tam prostě přijít. Musí tam přijít mladí lidi, ne? Mladí lidi. Myslíš si, že i když tam přijdou ty mladí lidi, tak vždycky tam bude někdo, že kdo bude proti tomu? No, ale jako hlas většiny. Jo, jasně, ale jakože i když jestli se to posune, jestli opravdu budeme mít stejný právo, protože já si myslím, že ty práva stejně nikdy nebudeme mít podobný jako to, že... Hele, já zase jako volno manželství pro všechny je jako hrozně důležitý indikátor, nebo respektive jako ono je takhle, já jsem na tom četl knížku, kde vlastně jako akademická knížka o tom, která porovnává země, které mají manželství pro všechny a země, které mají registrované partnerství. A tam se hrozně krásně ukazuje na to, jak vlastně manželství pro všechny, na základě tady toho jako studií je jako konstituuje nějaký jako hodnotový posun v té společnosti. A jak vlastně to, že ten stát v té zemi řekne jo, tak vy se můžete brát, opravdu jako znamená, že se... Veřejné mínění se posune, ne? No to veřejné mínění se posune, pardon, tím, že vlastně jako ten stát najednou řekne, že i teda LGBT plus lidi můžou formovat tu rodinu a i to, že vlastně jako nějakým způsobem jsou plnohodnotní lidé. A to se třeba stalo ve Francii. Ve Francii není tak dlouho manželství pro všechny, je to z roku 2015 a tehdy proti tomu byly obrovský protesty, protože bylo 1 milion lidí protest, 1 milion. A jako opravdu se lidi bouřili. Protože i když jako Paříž je samozřejmě jako velmi progresivní a crazy, tak jako hodně velké části země jsou velmi katolický. A ty to prostě nechtěli. No a pak se najednou ukázalo... A pak se najednou ukázalo, že... Jo, v roce 2015 máte prostě ve Francii opravdu jako prostě tady ten jako skoro hodnotový převrat. A tenhle rok byl ve Francii volby, to znamená, že 7 let potom, a znáte Marie Le Pen? Znáte, to je prostě taková ta jako neonacist nebo neofašistka, francouzská, takový Okamura, ale ve Francii. A Marie Le Pen v těch volbách kandidovala s tím, že podporuje LGBT lidi. A že rovný manželství je pro ní základní lidský právo. To řekla v jednom z jejich kampaňových videí. Jo, a i když jako samozřejmě asi teda jako je to jako podporuje gay lesby, nepodporuje asi trans lidi, tak i už to, že vlastně jako, kdybyste si představili, že Okamura za 7 let bude obhajovat manželství pro všechny, tak takhle silný posun. A Le Penová byla jako mnohem víc crazy než Okamura. Tak takhle velký posun, to opravdu
té společnosti může udělat. A tady mám ještě citát Eleanor Roosevelt, další manželky amerického prezidenta, že without equality there can be no democracy. A queer rights are human rights. Už končíme na čas. Tady když tak bude se chceme to spojit nebo napsat, tak Twitter, Instagram, Kryštof, Stupka a tady když tak nějaké články a to všechno. A máme nějaký